Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak nainstalovat program FreeMC Boot na vaši paměťovou kartu. Co je to FreeMC Boot? FreeMC Boot je takový hack pro vaši konzoli, díky němuž můžete hrát vypalené hry. Není potřeba mít v konzoli čip, je to vlastně náhrada za čip a je to levnější alternativa pro hraní vypalených her. Co je zapotřebí? První věc, musíte vlastnit paměťovou kartu minimálně 8 MB, na kterou nahrajete tento program. Další věc je potřeba mít flash disk, na který si skopírujete a následně nainstalujete program FreeMC Boot. Další věcí je mít CD vypalovačku, přes kterou si vypalíte program pro spuštění tohoto hacku ve vaší konzoli. A poslední věc je si obstarat buď originální lisované CD z WebMagic, a pokud toto originální CD nemáte, tak si ho buď sežeňte, a nebo si najděte nějakého známého, který má doma konzoli s čipem, nebo si od něj ten WebMagic půjčte. Ten WebMagic je potřeba jenom jedenkrát použít, pak ho můžete vrátit, pak už ho nebudete potřebovat, protože přes WebMagic spustíte ten jeden program, který si stáhnete z internetu a vypalíte na CD. Takže jako první věc zapotřebí si stáhnout program uLaunch Elf. Takže kopírujeme odkaz. Tyto odkazy jsou v popisu videa, takže tak. Takže to, co právě teď stahujeme, je ten program, který vám umožní nainstalovat ten hack do konzole, ten FreeMC Boot. Takže si stáhněte tento balíček, vyextrahujete si ho na plochu. Ano, už tady má na ploše, takže se to vyextrahuje a na ploše vznikne tato složka, ve které je obraz disku s tím programem. Teď je potřeba si tento program vypálit na CD, takže si ukážeme, jak to vypálit přes program Alcohol 120%. Pokud chcete, vypálit si to klidně přes Neuronou, to, co používáte, co vám funguje na vypalování her. Ale my si to ukážeme v Alcoholu. V tomto počítači nemám DVD vypalovačku, takže to tady nevypálím asi, ale ukážu přibližně, jak to nastavit, aby vám to fungovalo. Takže na ploše si otevřu tu složku uLaunch Elf, kterou jsme si stáhli, a tady vyberu ten disk. Dám si další a tady už mi to hlásí, že žádná vypalovačka tady není, ale to nás nezajímá. Tady dole si musíte vybrat profil PlayStation 2. No, tato vypalovačka není schopná vyrobit skutečně. No, proč tady není vůbec? Vám se tady to nenapíše, vám to normálně půjde dál, prostě kliknout. Všechno tady je nastavený a dáte si start, vypálíte si ten obraz disku a CDčko si pojmete, napište si na ní Centrofixem uLaunch Elf. Další věc je potřeba stáhnout ten program, který budete instalovat na tu vaši paměťovou kartu. To je ten program FreeMC Boot, takže zase skopírujeme link. Takže se nám to stáhlo. Já jsem si tady zatím připojil flashku. Tuto složku opět vyextrahujeme na plochu. Tak. A obsah této složky skopírujeme na váš flash disk. Flash disk by měl být pokud možno prázdný. Takže CD máme nachystané, flashku máme nachystanou a teď už jenom to nainstalovat na vaši paměťovou kartu. Takže
Teď video asi střihnu a ukážu vám, jak tento program nainstalovat do konzole. Pro zobrazení videotutoriálu, jak nainstalovat program FreeMC Wood, klikni na tvou verzi konzole.